Část osmá Islámská doktrína o křesťanech a židech Kapitola 8 Džihad vyhnanství židů Korán 61.11 Uvěřte v Aláha a posla jeho a veďte udatný boj na cestě Aláhově majetky svými i životy svými. A to bude pro vás nejlepší, kdybyste to jen věděli. Zhrnutí Mohamed nyní vyzval první tři židovské kmeny, aby konvertovali k islámu. Ty jeho nabídku odmítli. Mohamed brzy na první židovský kmen zaútočil a zvítězil. Zabavil jim veškeré jejich jmění a poslal je do vyhnanství. Nadále pokračoval ve svém výnosném džihádu proti mekánským karavanám. Mohamed nařídil svou první úkladnou vraždu Žida, který o něm psal básně. Poté nařídil i vraždy dalších Židů. Záležitost z Židy z Kajnuky. V Mekce Mohamed rozdělil komunitu na ty, kdo následovali islám, a na přívežence domorodých arabských náboženství. Osvojil si všechny klasické židovské historky, aby dokázal, že je prorokem a o židech hovořil dobře. V Mekce však již nežili téměř žádní židé a tedy nikdo, kdo by mu odporoval. V Medíně tvořili polovinu obyvatel židé, kteří dávali Mohamedovi najevo, že s ním nesouhlasí. V Medíně se tedy Mohamed přel s židy i s arabskými káfiry. I když bylo ve městě velmi málo křesťanů, Mohamed se přel i s nimi. Všichni káfiři v Medíně byli slovně napadáni. Izák 545. V Medíně byly tři židovské kmeny. Banú Kaniuka byli zatotepci, kteří měli své příbytky v pevnosti. Podle Mohameda porušili dohodu podepsanou po Mohamedově příchodu do Medíny. Čím ji porušili, zůstává nejasné. Izák 545 Mohamed svolal židy na jejich tržiště a řekl jim O židé, dávejte si pozor, aby na vás Allah neseslal pomstu jako na kurajšovce. Staňte se muslimy, víte, že já jsem prorok, jenž k vám byl vyslán. Můžete se o tom dočíst ve svých svatých knihách. Izák 545 Oni odvětili O Mohamede, zdá se, že si myslíš, že jsme tví lidé, nebuď blázen. Možná jsi stloukl a pobyl pár kurajšovských kupců, ale my jsme válečníci a opravdoví muži. Izák 546 O něco později začal Mohamed pevnost židů obléhat. Ani jeden ze zbylých dvou židovských kmenů jim nepřišel na pomoc. Nakonec se židé vzdali, a očekávali, že budou zajati a povražděni. Izák 546. K Mohamedovi však přišel jeden jejich arabský spojenec, který jim byl zavázán obchodním vztahem a řekl: O Mohamede, zacházej s mými zákazníky laskavě. Mohamed ho ignoroval. Spojenec Židů svou žádost zopakoval, a Mohamed ho znovu ignoroval. Spojenec chytl Mohameda za šat, ten se rozlítil a vzkřikl: Nech mě! Spojenec řekl: Ne, musíš s mými zákazníky zacházet laskavě. Oni mě chránili a ty bys je teď všechny zabil. Já mám z těchto změn strach. Odpověď v Koránu: Korán 5:51. Vy, kteří věříte, neberte si židy a křesťany za přátele neboť oni jsou si přáteli jedni druhým. Kdokoliv z vás se s nimi přátelí, ten se stane jedním z nich a Aláh věru nepovede lid nespravedlivý. Korán 5.52 A vidíš ty, v jejich srdcích je choroba horlivě mezi nimi obcházet a říkat, bojíme se, aby nás nepostihl obrat osudu. Však možná, že Aláh přinese nějaké vítězství anebo nějakou svou událost, takže tito lidé začnou litovat toho, co skrývali ve svých duších. Mohamed poslal oni židy do vyhnanství a zabavil jim veškeré jejich jmění a zboží. Nájezd na Al-Karadu Izák 547 Mohamedovo vítězství u Badru a pokračující džihád způsobili, že si Korejšovci našli jinou cestu do Sýrie. Najali si nového průvodce, který je vedl po nové trase. Mohamed se o jejich trase dozvěděl a vyslal skupinu žoldáků, aby je přepadli. Karavana, jež převážela slušný náklad stříbra, se zastavila u Napajedla. Muslimové je překvapili. A korajšovcům se podařilo utéci, ale Mohamedovi muži dokázali ukořistit celý náklad karavany, včetně stříbra. Ukradené zboží bylo dopraveno k Mohamedovi do Medíny. Zavraždění žida Al-Ašrafa. Izák 548. Když se Al-Ašraf, medínský žid, doslechl, že jeho dva přátelé byli zabiti u Badru, řekl, že hrob je lepší místo než země ovládaná Mohamedem. Tento Aláhův nepřítel taky složil nějaké básně lamentující nad ztrátou jeho přátel a napadající islám. Izák 551 Když se Mohamed doslechl o Ašrafově kritice, jeho politiky je řekl, kdo mě zbaví Al-Ašrafa? Jeden muslim řekl, já ho pro tebe zabiju. O několik dní později Mohamed zjistil, že jeho atentátník nic nedělá ani nejí a nepije. Mohamed si ho nechal zavolat a zeptal se, co se děje. Onen muž odpověděl, že na sebe vzal úkol, který je pro něj příliš obtížný. Mohamed řekl, že je to povinnost, kterou by se měl snažit vykonat. Atentátník řekl: O apoštole Aláhův to znamená, že bych musel lhát. Prorok na to řekl: Řekni, co chceš, v tomto ohledu máš naprostou volnost. Izák 552: S pomocí lží se třem muslimům podařilo Al-Ašrafa zabít. Když se vrátili k Mohamedovi, právě se modlil. Řekli mu, že zabili Aláhova nepřítele. Jejich vražda vystrašila všechny Židy. V Medině nebyl jediný Žid, který by se nebál. Zabijte každého žida, který je ve vaší moci. Izák 554 A poštol Aláhův řekl, zabijte každého žida, který je ve vaší moci. Když to uslyšel Muhajísa, vrhnul se na jednoho židovského kupce, který byl jeho obchodní společník a zabil ho. Jeho bratr, který nebyl muslim, se ho zeptal, jak mohl zabít muže, který byl jeho přítel a partner v mnoha obchodních záležitostech. Muslim mu řekl, že kdyby ho Mohamed požádal, aby zabil svého bratra, tak by to bez váhání udělal. Jeho bratr na to řekl, chceš říct, že kdyby Mohamed řekl, ať mi usekneš hlavu, tak bys to udělal? Ano, zněla odpověď. Starší bratr řekl, při Aláhovi každé náboženství, které tě dokáže přimět k něčemu takovému, je úžasné. A na místě se rozhodl, že se stane muslimem. Toto je Mohamedova suna. Kapitola devátá Džihad nezdary Korán 4.14 ale ty, kdož neuposlechnou Aláha a posla jeho a poruší jeho omezení, zavede do ohně pekelného, kde se trvají na věky. A bude to pokořující trýzeň. Zhrnutí. Lidé z Meky dorazili do Medíny s armádou, aby se pomstili svému vyhlášenému nepříteli Mohamedovi. Mohamed se rozhodl opustit bezpečí medínských hradeb a utkat se na bitevním poli. Muslimové měli zpočátku navrh, ale kvůli své lačnosti pokořisti neudrželi postavení a začali ztrácet ve prospěch medínských. Tato bitva byla pro islám důležitá. Ukázala, že muslimové se nikdy nesmí příčit k Mohamedovým rozkazům, na straně islámu možná stojí samotný Aláh, ale muslimové nesmí nikdy zaváhat. A všichni zabití muslimští válečníci jdou samozřejmě rovnou do ráje. Přijdou další bitvy a muslimové se ze svých strát musí poučit. Mohamed vyslal zabijáky proti jednomu ze svých nepřátel. Bitva o Uhud Izák 555 Ti, kteří prohráli v bitvě u Badru, řekli po návratu do Meky ostatním. Lidé z Kurejše, Mohamed zabil vaše nejlepší muže. Dejte nám peníze, abychom je mohli pomstít. Vybrali se peníze, najali se muži. Armáda byla schromážděna. Izák 558 Muži z Meky se tedy utábořili poblíž Medíny, připraveni na bitvu připraveni na pomstu. Muslimové teď potřebovali nějakou strategii. Mnozí, včetně Mohameda, chtěli sedět a nechat bojovníky z Meky, ať zaútočí na vedínu. Samotné město se dalo využít k obraným účelům, zdi a střechy by obráncům poskytly silnou výhodu. Ale krev muslimských válečníků vřela. Hádky pokračovaly, dokud Mohamed nezašel do svého domu a nevyšel ven ve zbroji. Izák 559 Mohamed řekl, když si prorok nasadí brnění, neměl by ho sundávat, dokud nezačne válka. A tak vyrazil spolu s tisícovkou mužů na pochod vstříc protivníkovi z Meky. Izák 560 Když uviděli bojovníky z Meky, Mohamed řekl, nezačínejte bojovat, dokud nevydám rozkaz. Mohamed rozmístil 50 lučišníků, aby chránili jeho týl a křídlo. Nesměli se ani pohnout, jen držet své postavení. Mohamed si nasadil druhou drátěnou košili. Izák 570 Muslimové bojovali bezbázně a bitva se vyvíjela v neprospěch bojovníků z Meky, kteří byli odříznuti od svého tábora, v němž byla válečná kořist. Muslimští lučištníci opustili své pozice, aby se dostali ke kořisti. Ať si zvítězí islám, ale poklady budou jejich. Tak zůstali křídlo a týl nekryté a mekánská jízda získala výhodu a zautočila na týl, kde byl Mohamed. Vývoj bitvy se náhle obrátil proti muslimům. Izák 571. Muslimové byli zahnáni na útěk a mnoho jich bylo pobito. Dokonce i Mohamed byl zasažen do tváře kamenem, který mu zlomil zub a roztrhl red. To ho rozuřilo. Izák 574. Mohamed prchl z bojiště. Byl to statný muž a měl na sobě dvě vrstvy brnění. Bez pomoci skoro ani nemohl stoupat do kopce až plahat na skály. Izák 583. Tento den patřil obyvatelům Meky, kurajšovcům. Ti se však nesnažili ze své výhody těžit. Přišli vykonat kmenovou spravedlnost a zabili zhruba tolik mužů, kolik jich muslimové zabili u Badru. Izák 586. Mrtví muslimové byli pohřbeni na bitevním poli. Mohamed řekl: Stvrzuji, že každého, kdo bude zraněn džihádu, pozvedne samotný Alách a jeho krvácející rány budou vonět jako ten nejjemnější parfém. Izák 587. Když Mohamed vstoupil do svého domu, podal svoji dceři meč a řekl jí, omyj z něj kev, neboť mě dnes při Aláhovi dobře sloužil. Jestliže Aláh poslal anděli do předchozí bitvy u Badru a muslimové v oslabení zvítězili, jak by mohli prohrát u Uhudu? Izák 597 Aláh nechal válečníky z Meky zvítězit proto, aby muslimy vyzkoušel dostali tak možnost poznat sebe sama. Když budou poslouchat Mohameda, mohou se z nich stát praví muslimové a praví muslim nikdy nestrácí morálku a nikdy neupadá v zoufalství. Úkladná vražda jako džihad MUJR 276 po bitvě o Uhud se několik kmenů pod vedením Sufiána ibn Chalída spojilo. Mohamed poslal atentátníka, aby ho zavraždil. Tento zabiják jménem Abduláh se přidal k jeho vojsku a počkal, až bude jeho vůdce o samotě. Sufiána zabil, následně mu usekl hlavu a pak se vrátil do Medíny. Můjr 276 v Medíně šel Abdulách i hned k Mohamedovi a předal mu hlavu jeho nepřítele. Mohamed byl potěšen a daroval Abduláhovi svou vycházkovou hůl. Řekl: Toto je symbolický dar, který ti dávám v den z mrtvých stání. Jen velmi málo mužů se může v tento den opírat o takovou hůl. Abdulách si hůl připevnil ke své pochvě na meč. Nájezd na kmen Mustaliků Izák 725 Když se Mohamed doslechl, že se mu jeden arabský kmen Mustalikové příčí a schromažďuje se proti němu, vyrazil se svou armádou, aby jej napadl. Islám zvítězil a Mustalikové byli spolu se svými ženami, dětmi a majetky zajati jako válečná kořist. Izák 729 Zajatci z kmene Mustaliků byli rozděleni jako kořist a bylo stanoveno výkupné. Pokud výkupné nebylo zaplaceno, byli tito lidé považováni za kořist a otroky. Mezi těmito lidmi byla i krásná žena se stanovenou vysokou cenou. Mohamed zaplatil za tuto ženu výkupné a ona se měla stát jeho manželkou. Přestože už tato žena byla vdaná, Mohamed z toho nedělal žádný problém. Taková byla dohoda. Mohamed zaplatil výkupné a krásná žena se stala v pořadí jeho sedmou manželkou. Izák 729. Tento sňatek však měl jen vedlejší účinek. Zajatci se nyní stali příbuznými Mohamedovi ženy. A tak byli všichni propuštěni i bez výkupného. Smrt básnířky. Izák 996. Byla jedna básnířka, která napsala báseň proti islámu. Mohamed prohlásil: Kdo mě zbaví Marvanovi dcery? Jeden z jeho stoupenců ho slyšel a ještě toho večera se vydal k této ženě domů, aby ji zabil. Muir 239. Vrach měl v plánu provést svůj čin potmě, zatímco žena spala. V místnosti spali její děti a své nejmenší děťátko měla na prsou. Příživý zabiják jí děťátko odebral a vrazil do ní nůž takovou silou, až ji připíchl k posteli. Izák 996 Ráno zašel za Mohamedem a řekl mu to – Mohamed mu na to odvětil. Pomohli si Aláhovi a jeho apoštolovi. Mujr 239. Mohamed se obrátil k lidem v mešitě a řekl: Chcete-li vidět muže, který pomohl Aláhovi a jeho prorokovi? Podívejte se sem. Omar zvolal: Cože, slepý Omejr? Neodpověděl Mohamed. Říkejte mu Omejr vidoucí. Izák 996. Básnířka měla pět synů. Zabiják za nimi zašel a řekl jim: Zabil jsem Bint Marvanovou, o synové. Postavte se mě, jestli můžete. Nenechte mě čekat. Toho dne se stal islám mocným a mnoho lidí se stalo muslimy, když uviděli jeho sílu. Toto je Mohamedova suna. Kapitola desátá Džihad podrobení židů Korán 58.20 Ti, kdož se protiví Aláhu a posluje ho, ti se věru budou skrývat a Aláh napsal – Věru, že zvítězím já i poslové moji. Vždyť Alách v skutku je silný a mocný. Zhrnutí. Mohamed zautočil na druhý ze tří židovských kmenů, které byly v Medíně. Byli to pěstitelé datlí a on spálil jejich plantáže. Židé se vzdali a Mohamed jim zabavil veškerý jejich majetek a vyhnal je z města. Obyvatelé Meky se vrátili s armádou a chtěli Mohameda napadnout. Ten ovšem zbudoval zákop, v Arábii unikátní strategie a zhatil jim tak jejich plány. Mohamed využíval špionů a tajných agentů pracujících v zákulisí, s jejíž pomocí oslaboval mekánská spojenectví. Čistky Izák 652 od doby, kdy Mohamed přišel do Medíny, uplynuli už čtyři roky. Mohamed zašel za jedním ze dvou zbývajících židovských kmenů a žádal je o peněžní kompenzaci za dva muže, které zabil jejich bojovník. Židé nejprve souhlasili, ale jak o tom spolu hovořili, usoudili, že je pravý čas Mohameda zabít. Měli ho tam, seděl na zdi u střechy v jejich medínské čtvrti. Proč neposlat nahoru nějakého muže, který by na tohoto člověka, který jim působil takové útrapy, schodil kámen. Informace o tomto spiknutí se donesla k Mohamedovi, a on odešel. Izák 653. Toto se ukázalo být dostatečně dobrý důvod k tomu, aby se Mohamed z židy konečně vypořádal. S těmi stejnými Židy, kteří trvali na tom, že není prorok. Sebral svou armádu a vydal se na cestu se záměrem obléhat jejich pevnosti. Tito Židé byli zemědělci, kteří pěstovali ty nejlepší datle v celé Arábii. Mohamed tedy před jejich zraky pokácel a spálil jejich datlové palmy. Židé zvolali, ty jsi zakázal bezdůvodné ničení a vinil si ty, kdo se toho dopouštěli. A teď děláš přesně to, co jsi zakazoval. Izák 653 Druhý židovský kmen je nyní ujistil, že jim přijde na pomoc. Ale žádný žid by se s jiným židem proti islámu nespolčil bez pomoci od svých bratří uzavřeli obléhaní židé s Aláhovým apoštolem dohodu. Ten ušetřil její životy a nechal jej jít s tím, co dokázali odnést na velbloudech, kromě zbroje. Izák 654 Pokud v rámci džihádu dojde k boji, dostával bojovník čtyři pětiny. Ale protože k boji nedošlo, nebyl důvod odevzdávat džihadistům čtyři pětiny. Mohamedovi tudíž připadla celá kořist, nejen jedna pětina. Isák 654 Vznikly tak nějaké nové problémy. Vypalování datlových palem a to, že všechny peníze připadly Mohamedovi. Odpovědi se objevily v Koránu. Byl to Aláh, kdo obrátil svou pomstu proti Židům a dal Mohamedovi moc nad nimi. A byl to opět Alláh, kdo způsobil, že si Židé stehli své vlastní domy. Korán 59.2. On je ten, jenž vyhnal ty z lidu knihy, tedy Židy, z příbytků jejich do prvního vyhnanství. Nevěřili, že by odešli, a mysleli si, že pevnost jejich je proti Aláhovi ochrání. Však Aláhova zloba k ním dospěla z místa, odkud se nenadáli, a vehla v srdce jejich děs, takže zbořili domy své vlastníma rukama i rukama věřících. Izák 654 a židé měli velké štěstí, že je Alách nechal odejít s pár světskými procesími. Vyvázli živí, Alách je nezabil, ale schoří v pekle, protože odporovali Mohamedovi. Pakliže bezdůvodné zničení datlových palem není Mohamedova vina, je to chyba Židů. Korán 59:3 Kdyby jim byl Alách nenařídil vyhnanství, byl by je věru potrestal v životě pozemském jiným způsobem. V životě budoucím pak je očekává trest ohnivý, a to proto, že se vzepřeli Aláhovi a poslu jeho. A kdokoliv se vzepře Aláhovi, musí vědět, že Aláh věru je strašný ve svém trestání. Korán 59.5 Vše, co jste porazili s palem datlových či nechali stát na kořenech jejich, to učinili jste z dovolení Aláhova, aby poníženi byli hanebníci, tedy židé. To, co Aláh poskytl jako kořist poslu svému z majetku jejich, tedy židů, k tomu jste vy nemuseli popohánět ani koně, ani velbloudy, avšak Aláh dává své splnomocnění poslům svým, nad kým chce, a Aláh je nad každou věcí všemocný. Zákopová bitva Izák 669 Někteří z židů, kteří byli vyhnáni z Medíny, se rozhodli Mohameda zničit a k tomu potřebovali spojence. Protože spojenci se nacházeli v Mekce, vydali se tam a sjednali dohodu s vůdci Kurajšovců. Protože však šlo o náboženskou válku, kurajšovci požadovali důkaz o náboženské nadvládě nad Mohamedem. Vůdci tedy řekli Židům, vy jste lid knihy a znáte náš spor, kdo má lepší náboženství, my nebo Mohamed. Židovští vůdci odpověděli, že lepší náboženství mají kurajšovci. Izák 669 V Koránu by taková urážka Mohameda nemohla projít. Korán proto uvádí. Korán 449 Což si neviděl ty, kteří se vydávají za čisté? Aláh však očišťuje toho, koho chce a nikdo nebude ošizen ani v nejmenším. Pohleď, jak vymýšlejí si lži o Aláhovi. To samo o sobě je hrozný hřích. Což si neviděl, že ti, kterým se dostalo se části písma svatého, tedy židy spojené s mekánci, věří v modli a čarodějnictví a hovoří o těch, kdož neuvěřili? Ti Tito jsou správněji vedeni než ti, kdož uvěřili. To jsou ti, které Aláh proklel. Pro toho pak, koho Aláh proklel, nenajdeš pomocníka žádného. Izák 669 670 Lidé z Meky tedy uzavřeli spojenectví s Židy a přidal se k ním ještě jeden arabský kmen. A protože Mohamed měl v Mekce mnoho špehů, netrvalo dlouho a dozvěděl se o blížícím se boji a začal se na něj připravovat. Jeden peršan Mohamedovi navrhl, aby vykopal zákop jako bariéru proti válečníkům z Meky a jejich spojencům. Osm dnů arabové pracovali na vybudování zákopu neboli příkopu kolem slabých míst Medíny. Aby Mohamed posílil morálku, osobně se zapojil do díla a střídal se při manuální práci. Izák 673 Práci stihli dokončit právě včas. Kurajšovci spolu s dalšími spojenci se utábořili poblíž zákopu. Mohamed se svou armádou utáboření na své straně zákopu poslal ženy a děti do tvrzí. Izák 674 Jeden z vyhnaných židů oslovil poslední z židovských kmenů v Medíně, aby se přidal k útočníkům z Meky. Židé s ním nejprve nechtěli se ani bavit, Kdyby Mohamed zvítězil, museli by se v důsledku toho potýkat s člověkem, který vyhnal druhé dva židovské kmeny z Medíny. Nakonec však židé svolili, že pokud se rozpoutá bitva proti Mohamedovi, nabídnou pomoc. Izák 677 až 683 Mohamedovi se podařilo pomocí svých agentů zasít neschody mezi své protivníky. Obraný zákop válečníky z Meky deptal. Panovalo špatné počasí a spojenci si vzájemně nedůvěřovali. Pokud jde o samotný boj, během 20 denního obléhání padla jen hrstka mužů. Vojáci z Meky zvedli tábor a vrátili se domů. Mohamed zvítězil. Toto je Mohamedova suna. Pokračování příště.